Hej, nu ska vi spa. Tak. A co? Mám poslední už jen 20 nagetek, no, tady mám ještě svůj mobil, no. No, ale slyšel jsem, že tam někdo otevírají pizzerku, no, tak bychom se tam mohli podívat, že bych se tam třeba najedl a třeba požádal nějakou práci. Nic, zamčem a jdem. 6.5 hours late. No, Freddy Fazbear's Pizza. Tak to zkusíme, no, nic za to nedáme. Dian. A? Co pak si přijete? No, bych chtěl nějaký jídlo, no. Šel tam do místce, jakože, ano, taky stůl. A ještě bych se... Tak to dohromady to bude stát 20 nagetek. Jeda, no tak to jsou všechny moje peníze, no, tak tady máte. No a já bych se chtěl ještě zeptat třeba na práci, jestli máte tady nějakou. Máme, máme. Jestli chcete, tak můžete přijít dneska. Jo. Ve 12. Dobře. Běžte se porozhlídnout, teď víte, co tady všechno je. No, dobře, děkuju. Takže zdarli, já si tam nová videa a dneska budeme hrát Freddy Fazbear's Pizza nebo FNAF to Minecraftu. A jsme tady společně s Maxem. Ahoj. No a jak jste mohli podle úvodu uhodnout, tak to bude trošku jako trošku příběhovka i. Tak doufám, že si to užijete. Tak užijte. 6.5 hours late. No, já se vám mobil si. Jo, jdem ještě před pěti minutou. Dobrý, stíháme. Dobrý den. Já nespal. Dobrý den. Já jsem tady na nějakou tu práci, no. Budete noční hlídač od 12 do 6 hodin. No, dobré, dobré. Za celou noc bude výplata 64 zlatých nagetek. A za nějaký bonus za to, že jste přišel hnedka. Když jste teďka přišel, tak tady máte. No, užaj. Děkuji. Tady máte už oblečení na to a já se s vámi loučím. Jo, tady máte když tak ocelové dveře, kdyby se něco stalo. A kamery tady máte, barva, co je zatím, jsou jako tady napsané, co je vzadu. Dobře. Možná vám dáme poličko, abyste si to mohli dát, když tak nějaký věci. Jo, dobře, děkuju. Děkuju. A když tak zvolíte na toto číslo. Jo. A já se s váma loučím. Jo, nashranou. Konečně volno, juký. 6.5 hours late. No, už je 12. Už je po 12, no. Je, co? Ten, co? Nic. Já. Co? Jsem jenom vzdal, nebo se... On se hýbe! No to mi neřekli. To nebylo v popisu práce. On tam drsá, prostě on tam vibuje, týpeček. Ahoj. Hej, co tady rozvíjí sklo? Potom to bude na mě. Co děláš? Hej, dej si bramboru. Bude, dej si bramboru. Já bych v klidu. Ty nechceš bramboru, tak chceš sušenku? Dobře.
Wow. Co chabr dělá? Kam jdeš, Mori? Kam zavřem to, zavřem to. Dobrý. Hej! Chceš sušenku? Máš sušenku? Chceš... Tak dobře. Chceš na getku zlatou? No taky. Ne? Tak dobře. Co? Co to bylo? Nic nebude. Dortík. Hezky. Děkuji. Děkuji za dortí. Ale už je 5 hodin. No, tady už se chýlíme ke konci, tak to je v pohodě. Jejda, trošku. Asi pojistky mají slabý. No, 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 chill out, bro. Chill out. No, máš sušenku. Ne. Ne. 6.5 hours late. Už je skoro. Ano. Halo. Ano, jsem tady. Ano. Jak se vám dneska dařilo? No, docela špatně. Volný tady chodil, no a přinesl mi cake. Jako Bonnie by tady mi neměl chodit, ale když vám přinesl cake, tak jako bude dobrý. No, snažil se tady rozbít samý skla, no. Snažil se tady ukrást komputra. Asi toho chtěl rozebrat. No. Kolik mu platíte, prosím vás? Je to robot. Je to robot, nic mu neplatíme. To víte, kámo, on musel tady zkoušet tady rozebrat počítač. Aby měl... Ahoj, plišťa za ty potíže. A dneska vám tady namontujem políčku, ať si se můžete něco odkládat. Já, dobře. Děkuji, tak já jdu domů. Ještě počkejte, pane, ještě je výplata. To jsem vám dal na začátku. Ne, ne, ne. Na se. A jo. Tak naschledanou. Naschledanou. 6.5 hours late. Kde je můj Foxy? Dobrý den. Dobrý den. Ale dneska běžte do kanceláře a hned přijde tady ještě něco musím dělat. Jo, dobře. Už jdu, dobrý. Takže máte tady hodiny už a tu políčku zatím. A děkuji. Takže... Tak jo. Smáte trošku... To hodím tak nahoru. Tak. Tak, děkuji. No nic, tak se uvidíme zase ráno, no. Ano. Tak na shranou. 6.5 hours late. Tak, spodíváme na kamery nějaký. Myslím, že vypadá to, že Bonnie je dneska v klidu. Teďka zase Freddy? No ale on se jenom cuknul třeba
Třeba to nebude zase tak zlý. Číka byla zatím pořád v klidu. To je zajímavý. On někam jde. On jde. Na záchodu? Ne, on jde pařit. Typiček si jde zapařit. Se má rád hodně hry. Vypadá to tak. Jejdo. Ahoj. Jsi přátel těší? Nebo třeba rozebírat počítače? Jsi Freddy je bohatý. Ahoj. Co to bylo? Ne. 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 Nepůjdeš sem. Ne. Nepůjdeš. No, tam on je teďka smutnej. Chudák. On se nějak nehýbá, to se na něj kameru. On se nějak nehýbá, no. To je divný. Co? Co bylo? Co by dělal Freddy? Jdu. No, ty venčík si tam dává top cupcake, to je pohodář, tak to je pohodář teda. Ten se toho nebojí. Ne, dobrý. Ne, dobrý Freddy. Jo, dík. Tak tam dělá. Hej! A, děkuji. Tak, teďka jsme cupcake. Ne. Kámo, Freddy má hubí netopíry. Už nechce nikoho zabíjet, jo. Týpeček jde huby na to pír. Tam není, jestli můžu žádná kamera. Kde pak jako je? Co? Oni dveře nefungujou. Ahoj. Ahoj. Já doufám, že není zase tak chytrý, že přijde druhou stranu. Zase ne. Ne! No,
tak tohle by bylo asi tak všechno pro dnešní video. Doufám, že se vám líbilo, určitě hoďte ten odběr, like, zvoneček, až vám tady, to je sorry. Tady máš ještě výplatu za tenhle den. Jo, dík. No, tak doufám, že se vám bude tohle líbit, tady to videjko a tady ta série. No nic, tak zatím, čus!